Dobrý večer, milí sedmikráskoví diváci. My vás zdravíme, tedy zdraví vás Jiří a Jiří. Ahoj, Jiří. Ahoj, Jiří. Tak jsme tady. My nevíme, jestli jste tam vy, protože dneska přetáčíme, takže kdybyste měli nějaké otázky na našeho hosta, klidně je pište do komentářů a my je klidně neodpovíme. Přesně tak. Dneska výjimečně. Máme tady Tomáše Přibyla. Zdravíme vás. Dobrý den. Krásný dobrý večer. Večer, no, a nebo den, to, kdy se dívají naši sedmikáskaři. Já sedím... doufám, že se nic zásadního nestalo, že se díváte, že třeba něco jako nebuchlo, nesrazili jsme se s něčím. Právě o takových věcech se možná dneska budeme bavit, že jestli něco se nesrazí, anebo jak se to srazí a proč se to srazí. A my jsme vlastně dneska tady v naší astronomické pozorovatelně. Ono je skoro poledne, ale vytvořili jsme si tady iluzi večera. A faktem je, že večer se tady u nás na hvězdárně díváme na různá tělesa sluneční soustavy. Samozřejmě především planety, byť teďka večer jich moc vidět není. Ale také vlastně v dosahu naší dalekohledu jsou menší tělesa sluneční soustavy. Tu a tam nějaká kometa, ale docela běžně lze se podívat na nějakou planetku. Tady je těleso, které má velikost řekněme od stovek metrů do několika vlastně stovek kilometrů, že největší planetky mají poměr necelých 1000 kilometrů. A některé jsou dokonce tak nápadné, že jsou viditelné skutečně i malým dalekohledem. Dokonce planetka Vesta je viditelná tu a tam, nebo je na hranici viditelnosti bez dalekohledu nad malé obloze. A právě o planetkách se dneska budeme věnovat, nebo se budeme povídat tady s Tomášem, protože se chystá velmi zajímavá výprava k jedné takové planetce, díky které možná budeme všichni bohatí. Ale to prozradím až na konci. Jo. Zajímavá výprava k zajímavé planetce. Takže ta výprava bude zajímavá po všech stránkách, protože výprava sondy Psyche, která má odstartovat na počátku října tohoto roku, poletí k planetce. Pořád mám na jazyku ty asteroidy, takže když tak mě prosím oprav. Poletí k planetce Psyche a je to vlastně největší známá planetka z kovu. Zatímco všechny ostatní planetky, ke kterým se sondy vypravují a vydávají, tak jsou složené z jiných hornin, často třeba připomínají komety, jsou z ledu a tak dále, tak tohle je ryze kovová planetka o průměru více než 220 kilometrů. Což je strašně zvláštní, protože existují různé teorie, jak vznikla. Nikdy jsme u takhle velkého kovového tělesa nebyli. Jedna z těch teorií je, že je to vlastně nedozrálá planeta. Že je to vlastně takové to planetární jádro. Pokud jste ve škole dávali pozor, takže víme, že zemské jádro je rozhavené, tak tohle je vlastně vychladlé jádro, které nestihlo nabalit tu planetu. Druhá teorie je přesně opačná, že je to bývalá planeta, vysloužilá planeta, kterou právě nějaká planetka očesala. A tak z ní zůstalo jenom jádro. No a cílem vlastně té mise je zjistit, co to ta planetka vlastně je zač, protože tady máme jedinečnou a vlastně jedinou možnost v naší sluneční soustavě, jak si prohlédnout čisté jádro planety. Možná, když nás sledují sedmikráskaři, oni si možná představují tu planetku, že je teda ze železa, což se není, ne? Jako není to jakoby, to říkáme, kovová planetka, ale není to tak, jako, že to je kus trusky. To právě letíme zjistit. Samozřejmě je velmi pravděpodobné, že tam jsou i jiné horniny, ale to, ten základ je opravdu z kovu. Je z kovu, z niklu a dalších zajímavých... Takže je to planetka bohatá na kovy. Extrémně bohatá na kovy, což může být zajímavé z milionů... Jako, jsou to různé kovy, není to prostě jenom železo. Jako železo, jako tak. Férum, FE, jako ne, jeden ne. Prvek periodické Je tam třeba i aurum, AU. No. Už jsme toho bohatí. Ale k tomu se ještě dostaneme. Jo, nebudeme předbíhat, jo. Protože tak. Jinak by posluchači vypnuli předčasně. Že? Tak. A, no nicméně, že jo, ta historie zkoumání těchto těles je jako už jako vlastně letitá. Že jo? Kdy vlastně poprvé se vydala nějaká výprava, nebo kdy jsme poprvé nahlédli zblízka k nějaké planetce? No, pokud mě paměť neklame, tak je vedeno ve statistikách, že poprvé jsme planetku zkoumali v 70. letech pomocí sondy, tuším Pioneer 10 to byl, ale to byl takový, no, spíš propagační průlet ze vzdálenosti asi 8 milionů kilometrů. Ta sonda na to ani nebyla uspůsobena, ale dobře, NASA si to vede jako takovou tu čárku z tehdejší doby. Potom, to byla jenom světlá tečka vidět. Kdo ví, jestli vůbec ta světlá tečka, spíš, že
se někde asi proletělo kolem něčeho. No, ale ten první skutečný průzkum provedla až sonda Galileo, vypuštěná v říjnu roku 1989, která směřovala k Jupiteru a po cestě proletěla kolem dvou asteroidů, kolem Gaspry a Idy. Což už ty snímky tenkrát přinesla úplně nádherný, úžasný, to prostě na tehdejší dobu bylo neuvěřitelného. Potom počátkem 90. let odstartovala sonda NIR, která přistála, dokonce prolétala kolem, nebo létala na oběžné dráze asteroidu Eros, planetky Eros, pardon, a později na něm dokonce přistála. Přestože to nebyla uspůsobena, ale prostě šlo o tvrdé přistání, prostě s ní nakonec my se žuchli a ona, světe zbořce, to žuchnutí přežila. Takže ještě nějaký dva týdny vysílala z povrchu a znovu nebyla to uspůsobena, neměla přistávací nožičky, neměla kamery, takže ty snímky nebyly kdo ví jaké, ale poprvé jsme se vlastně planetky dotkli. No a potom další mezník byla japonská sonda Hayabusa na počátku vlastně tohoto tisíce. Hayabusa nebo Hayabusa? Já vlastně nevím, jak se to čte. No, to je dobrá otázka. Já to čtu takhle, ale jestli je to správně, to nevím. Ale, jsou dvě varianty. Já si myslím, že se shodneme na tom, že důležitá je srozumitelnost. Protože nevíme a nic lepšího nám nezbývá. Hayabusa se vydala k planetce a přivezla nám její vzorky. Jenom vyprávění o sondě Hayabusa, nebo Hayabusa, by bylo na strašně dlouho, ne na jedny sedmikrásky, na několik sedmikrásek, protože to byla mise, kterou potkalo takové množství technických problémů, že jenom desetina z nich by jakoukoliv jinou misi spolehlivě zahubila. Tahle ta sonda dokázala překonat neuvěřitelné překážky a přivezla zpátky na Zemi naprosto drobná mikroskopická zrnička z planetky. Dokonce, když se to pouzdro otevřelo, tak vědci prostým okem vůbec ta zrnička neviděli a dlouho nevěděli, jestli vůbec něco přivezla. Nakonec jich tam na asi 1000-1500 našli, ale opravdu to byly takový, no, spíše hodně propagační, ale byli tam. Máme už techniku a technologii, která se umožňuje dovoluje podívat se tady do těch mikroskopických makových zrníček. Ty mluvíš strašně rychle. A to na nás tak valíš, ale já právě jsem se chtěl přihlásit. A jak to vlastně odebrali teda jako ty vzorky? Jako, když vlastně jako odebrali, neodebrali teda, jak říkáš? Oni měli... Tak... Dobře, zjednodušeně a lidově řečeno. Představte si, že máte trumpetu. Trumpetu zná každý z nás. Takovou tu... On je trumpetista, Jirka. Já na to hraju, no. No, tak, velmi amatérsky teda. Tak si představte, že vezmete trumpetu a ta sonda přiletí k asteroidu, dotkne se trumpetou, takovou tou širokou částí, nevím, korpus, jak se... Korpus. Vyfukem. Vyfukem. Prostě trumpeta se dotkne povrchu planetky a v tom okamžiku tam má vlastně několik malých drobných projektilů. Něco jako když máte vzduchovku nebo spíš natahovací nějakou pistolku, střelí dolů do té planetky, zvíří tím prach a ty povrchové částice, protože je tam gravitace opravdu 0,0,0 nic, tak to vyletí nahoru a vletí to do té trumpety a v té trumpetě, jak se to dvakrát zahne, tak je vlastně jakési sběrné pouzdro a to pouzdro nakonec se vrací zpátky na Zemi. Takže tímhletím způsobem oni vlastně provedli ten odběr. No a ten mechanismus je trošičku zlobil, to znamená, že opravdu do té trumpety vletělo naprosto minimální množství zrníček prachu, ale nějaká tam byla. Nicméně potom se podařilo... A pak na trumpetu jsou takové molitanové kuličky, když zase si myslím, to jako čistí, to je ta trumpeta. Já si myslím, to byl asi velmi sofistikovaný molita. Jako víme, že to dopadlo dobře. A teďka představa, že uděláš ten experiment, tam ještě byl problém, že ona měla nějaké zpoždění při příletu a takhle dva roky nebo jak dlouho, jo? Co si tak vybavuju. A teďka jako by se to nakonec stalo dobře, padlo, jako, že to přistalo na zemi, to vřelo a nebylo by tam vůbec nic. Fáze očekávání, fáze zklamání. Tomu se říká kosmonautika. Nic není do kamene vytesáno. Dobře, a takže to byl první odběr vzorku z takového tělesa, který se podařil. Mm-hmm. Ale od té doby už se jako podařili další. Jsme dál a dál. No a podařilo se třeba, mise Hayabusa byla zopakována s mnohem větším úspěchem, ale, a co je zajímavé, Američané mají v současné době sondu OSIRIS-REx, která se blíží k Zemi, která provedla odběr vzorku z planetky Ryugu. Provedla tam odběr vzorků, opravdu jich nabrala. Právě, že se na rozdíl od toho prvního japonského pokusu, kde vlastně tam něco je,
Tyhle odebrali strašně moc. Tyhle odebrali zase zbytečně moc. To je z extrému do extrému, jo? To je prostě... A nějak se to muselo nějakým odstředivou silou vyrazovat? Dokonce neprovedli i další odběry, které plánovali. Ono se to pak rozsypalo samo a ti vědci prostě brečeli, když viděli, jak to vypadává. Každý ten vzoreček, každá ta šupinka toho prachu jsou miliony dolarů, že? Prostě když vás mise stojí miliardu a půl dolarů, no tak každý kousíček, který vám odletí, tak něco stojí. Ale dobře, cílem bylo nabrat 60 gramů, podle současných odhadů je tam 1,5 až 2 kg. To znamená, že máme mnohem víc, než se plánovalo. No a tady vlastně zase došlo... No, ovlivní to ten návrat? Jakože? Ne, to maximum byly, myslím, 2 kg, co mohli nabrat. Jo? Takže oni opravdu nabrali plnými hrstmi. No a pozor, návrat, ano, to je správné klíčové slovo. Návrat je plánovaný letos na 23. září. Takže to je za pár dní? A jak se to... To by mě zajímalo, jak se taková sonda vrací. Má tam malé návratové pouzdro, vlastně nevrací se celá sonda, ta vlastní mateřská sonda zahodí to pouzdro, navede ho přímo do atmosféry tak, aby trefila útah, v daném případě přistává se v útahu ve Spojených státech. No a vlastně je to takové malé pouzdro, které má radiomaják, padák, jinak kde nic tu nic, tam nic dalšího nepotřebujete, nic sofistikovaného, prostě pan Newton si to zařídí všechno. Samozřejmě, že povrch té sondy se rozpálí na několik tisíc stupňů Celsia, uvnitř má ty cenné vzorky, přistane v útahu, bude zachycena, pozbírána. A to má nějaký padáček? Nebo ano, to prostě ano, to má padáček. Padáček. A mateřská sonda zatím bude uhne, aby nezhořela taky, a bude pokračovat dalšímu kosmickému tělesu, ale tam už nemá samozřejmě šanci odebírat vzorky hornin, tam už se bude jenom koukat, ale zase na druhé straně je vybavena jakousi celou škálou přístrojů, takže nám přinese další zajímavé informace. To je recyklace vesmírná. To je vesmírná recyklace a využívání na maximum, když už něco máme, tak to použijeme ještě jednou a lépe. Četli jste nebo viděli jste film Kmen Andromeda? Já ne. To je od Michaela Crichtona, ten, co napsal Jurský park. Tak to je o tom právě, že přiletí meziplanetární jako sonda s nějakými vzorky a ty vzorky mají nějakou nemoc a pak právě to přistane u nějaké vesnice a tam všichni umřou a takhle a pak jako se zjišťuje, proč umřeli a tak. Jako a chtějí to vyhodit potom jadernou bombu, tam odpálit Američaně takhle, ale je to jakoby napsáno jako vědecky, jako jak by to skutečně mohlo probíhat, jako ne, jako, že to je jako nesmysl sci-fi. A právě tam jako jsou si ty vzorky nějakých meziplanetárních částic. No. Podle čeho se určuje vlastně, kam se jako poletí na kterou, protože těch planetek je strašně moc, že? Tak, dobře, tak tady ta, o psyche, o které se ještě budeme bavit, tak to je jasná, že teda, když je celokovová, že je zajímavá. To se teda pak ještě zeptám, jak zjistili, že je celokovová. Dobře, a nejdřív teda tohle, no? Tak, je to vždycky otázka kompromisu, samozřejmě. Věda je na prvním místě, ale pak hraje roli dostupnost. Ne ke každé planetce se dá rozumně doletět. Musíte brát v potaz trajektorii letu tam i zpátky, aby to bylo prostě v možnostech té sondy. Když zrovna odbočíme k planetce Psyche, tak vlastně ta sonda, která tam poletí, tak má při startu hmotnost 2,6 tuny, 2600 kg. A z toho víc než 1000 kg připadá na pohonné látky. To znamená, to vlastně letající tanker, letající cisterna. To znamená, že musíme brát v potaz, protože dostat se k nějaké té planetce je poměrně energeticky náročné, i to, zdali je dostupná a dostupná je každá, ale v nějakém rozumném časovém horizontu. Proto, jestli můžu, jen taková zajímavost, když se podíváme do historie, když byl prezidentem Barack Obama ve Spojených státech, tak se plánoval let člověka k planetce. Jo. Velmi vážně byl rozpracovaný. Co by se tam letělo? Nic neměli. On právě založil raketu SLS, Space Launch System, tady vyvíjena od roku 2010. A kosmickou loď Orion, která vlastně byla vyvíjena už předtím pro let na měsíc. Předtím byla vyvíjena pro let na měsíc Ares 5. Raketu Ares 5 zrušili, rozjeli SLS. Dneska SLS má lítat k měsíci, to je něco jiného. Ale za Baracka Obamy bylo rozhodnuto, že se poletí k planetce. Mělo se letět k planetce, jenomže narazilo to přesně na ten problém, co jsme si říkali teďka před chvilinkou. Ne vědecká zajímavost, z toho důvodu, z tohoto hlediska je to prostě něco úžasného, ale dostupnost. I vymysleli, že nejde-li Muhammad k hoře, musí hora k Muhammadovi, nejde-li astronaut k planetce, musí planetka k astronautovi, takže existoval naprosto reálně připravovaný plán na misi na sondu ARM, Asteroid Redirect Mission, kdy sonda by přiletěla k nějaké malé planetce, ale opravdu malé planetce, kterou by odtáhla do soustavy Země-Měsíc,
No a pak by ten let k tomu v té planetce už byl o mnoho jednodušší, což zase, když se na tím člověk zamyslí, má několik dalších zásadních výhod. Jinak by se ta mise zkrátila z mnoha měsíců na jednotky týdnů, ale naučili bychom se manipulovat s planetkami. Já vím, že zatím jenom v malém měřítku, ale ono to vůbec není jednoduché, protože ty planetky často bývají třeba taková velká hromada sutí, že drží dohromady opravdu doslova do písmena silou vůle. No a teď si představte, že jednoho krásného nebo spíš ošklivého dne by nepřiletěla nějaká Andromeda, ale poletí nějaká planetka, podobně jako taková ta, která před 65 miliony let trošku zavařila dinosaurům. Napadáme několik vědecko-fantastických filmů a příběhů, které o tomhle taky píšou, ale tam to většinou nedopadne dobře s těma lidma. Tak a právě, aby to s těma lidma, potažmo s náma, dopadlo dobře, tak je dobré ty planetky poznat. To znamená, že bychom se naučili vlastně přetahovat tu planetku z jedné dráhy na druhou. Ono by to trvalo roky a roky, ale jednou by se nám to zatraceně mohlo hodit. No a tady tahle ta mise byla vlastně velice, velice vážně studovaná, nebo vlastně dokonce byla aktivní někdy v letech 2010 až 2018. Ale že ta loď Orion, tak to je v podstatě, když to přeženu zvětšené Apollo, tak to by přece jenom nestačilo, ne? S tím by nemohli doletět jako týdny, letět někam? Nebo... Tam je kapacita 21 dní a uvažilo se samozřejmě o nějakém třeba pomocném modulu nebo dokonce o dvojici spojených lodí Orion, že by tam letěli dva nebo čtyři astronauti. Jo. Jeden Orion by byl návratový a ten druhý by vlastně byl obytný a zásobovací. Takže, ale znovu, bylo by to prostě jenom v soustavě Země měsíc, to znamená, byla by to náročnost podobná jako letu na měsíc, na což by ten Orion mohl stačit. No a zase, aby jsme si nepředstavovali nějaké hýbání se světy a s planetami, tak se uvažovalo opravdu o malém asteroidu, planetce, pardon, já se to naučím dokonce sedmikrát. O malé planetce o průměru třeba 3, 5 nebo 7 metrů, takže opravdu taková, která by se vešla do planetária, místního planetária. Takže s tou 220 kilometrovou nebudeme hýbat. Zatím ne, ale stálo by to jednoho dne za to, protože, a to je taky důležitý důvod, teď už jsem zmínil jeden z hlavních důvodů, proč k těm planetkám létáme, aby jsme se o nich něco dozvěděli. Ony jsou různé. Už jsme si řekli, že jsou prostě běžné, kamenité, ale jsou taky kovové, některé jsou opravdu zpevné, takový kus žuly bych řekla, a jiné připomínají tu stavební suť, takže se dozvíme, z čeho se skládají, protože pochopitelně, když se na nás sype planetka A, B nebo C, tak ty způsoby obrany jsou trošičku jiné. Druhý důvod je ten, že většina vzácných kovů tady na Zemi není pozemského původu, ale dostala se sem při dopadech planetek nebo jiných kosmických těles z minulosti. To znamená platina, paládium, iridium a já nevím, které všechny ještě tyhle ty kovy, které potřebujeme. Nám zní exoticky, ale prosím, bez nich neuděláme katalyzátor do auta. Bez nich neuděláme mobilní telefon. Bez nich neuděláme lékařské přístroje. Baterky do elektromobilu, že? Kardiostimulátory, cokoliv. A všichni víme, že tady těchto těch kovů, proto se jim říká vzácné kovy, že? To není jen taková nějaká slovní hříčka. Máme tady na Zemi omezené množství. Pohlédněme vzhůru k nebesům, že tam je neomezená, nevyčerpatelná studnice zdrojů. Takže jednou i s tím asteroidem planetkou Psyche by stálo za to hýbnout, i když začneme asi o trošku menších kamínků, které ale taky můžou být obrovskou studnicí těchto vzácných kovů. No a teď potažmo, já zabrousím trošku do vzdálenější budoucnosti. Představte si, že bychom tyhle ty suroviny nemuseli vůbec stát na Zemi. Představte si svět, kdyby se povedlo, kdyby to bylo krásné, představte si svět, kdyby veškerý těžký průmysl zůstal tam nahoře, veškerá energie, veškerý těžký průmysl a tady na Zemi bychom měli opravdu jenom dovolenkovou zónu, eventuálně bychom vyráběli švýcarské hodinky, čili něco čistého s vysokou přidanou hodnotou. Pánové se usmívají, pánům se tahle ta představa líbí. Samozřejmě, není to z generace na generaci. Já už budu věřit furtně. Jako, až bylo to, asi dáme, tak, je, no, a to si můžeme psát i dlouhověkost, jo, ale čili jakoby ta představa, když to tak řeknu, i když to zní teda jako, že je hodně sci-fi, takže budeme mít nějakou planetku typu Psyche, kterou si přitáhneme jako blíž k nám a na ní teda vytvoříme ideálně jakoby nějaký systém dolů a ideálně teda i teda fabriky. Kde se budou vyrábět tak telefony třeba jednou za čas nějakou zásobovací lodí. Buď, anebo kdy bude úplně stačit na začátek, prosím, když přímo u Psyche vyrobíme sluneční elektrárny.
A teďka v létě tady byla taková strašně zajímavá akce na Kraví hoře, takový ty koule nafukovací. Slyšel jsem, no. Tady, běžte se podívat, stalo to za to. Byla tady, temná lóna. Temná lóna země v noci. A spousta těch světýlek nebyla jenom z osvětlených hranic nebo dálnic, ale byla z elektráren nebo z různých ropných plošin, kde se úplně zbytečně spaluje plyn, který prostě není jak možné využít a tak dále. Představte si, že celý tenhle ten energetický průmysl bychom dostali tam nahoru, že bychom vytvořili síť elektráren na oběžných dráhách. Vždyť slunce každou hodinu zemi zásobuje takovým množstvím energie. A to by ještě jeden větší problém, jak tu elektřinu dostat potom sem. K tomu se hned můžeme dostat. A nebo si o tom popovídáme někdy jindy. Já jenom dořeknu větu, než zapomenu, prosím, přece jenom už mi není 20. Slunce každou hodinu zásobuje zemi takovým množstvím energie, které naše civilizace potřebuje za jeden rok. To znamená, kdybychom dokázali tady tu sluneční energii využít pomocí nějakých slunečních elektráren a pak ji pomocí mikrovln dostávali na zemi a ty experimenty už probíhají a nejenom v laboratorní Čína, Spojené státy a Evropa chystají vysílání energie, chystají experimentální družice a vysílání energie z oběžné dráhy na Zemi. Zatím jenom experimentálně, ale do budoucna kdo ví, tak bychom mohli tady vyřešit spoustu našich pozemských problémů. Minimálně to, že přestaneme spalovat ropu, přestaneme spalovat uhlí, přestaneme spalovat plyn, nebo je třeba jenom jeho část, to by bylo něco úžasného. Protože, co si budeme vykládat, samozřejmě to běhne dlouhou trať, ale tady ty pozemské zdroje jakékoliv nám jednoho dne dojdou. Jasně. Jo? Takže pokud bychom dokázali ty asteroidy takhle skrotit, aby pracovali pro nás, dobře, tak to je taková hezká, velmi vzdálená budoucnost. Ano, ale když nezačneme dneska... Teďka, ano, správně na začátku, že jo. Takže a začátkem je teda výprava Psyche? Tak jeden z těch mnoha začátků, protože samozřejmě každá mise k těm planetkám tak má nějaký svůj význam. Psyche je strašně zvláštní sonda o tom, že Psyche je zvláštní. A Psyche je teda jméno té planetky. Ano. Psyche je duše. A jak to, že to tak napadlo, jako to je taková zhoda, že jo, hezkých náhod, jakože zvláštní planetka, zvláštní jméno? Tak ono samozřejmě, to jméno té sondy bylo vybráno podle cíle. No, no, no. Pochopitelně, že tady v tuhle tu chvíli, ať se vrátím k otázce, která byla před chvilinkou, rozhodoval cíl. Ten cíl byl v daném případě hlavní, ne, že vybíráme z nějaké prostě kavalérie, z nějaké flotily planetek, která je nejdostupnější, tak tam zrovna náhodou poletíme. Tady jsme se rozhodli, že poletíme k Psyché právě proto, že je to největší kovová planetka. Což může být strašně zajímavé, vezměte si jenom studium kráteru. Jenom studium kráteru na takové kovové strusce, jak tady bylo řečeno, nám prozradí zase strašně, strašně moc. No a vlastně letíme do vesmíru zkoumat naše zemské jádro, kterému se v dohledné době asi nedostaneme. A letíme zkoumat formování planet, letíme zkoumat to, kterou cestou se které jádro ubíralo a tak dále. Takže, jak vždycky říkám, letíme zkoumat sami sebe. A Jirko už to tady nadhazoval tu otázku. Jak teda víme, že je plechová? Z radarových pozorování. Protože, dobře odráží. Protože samozřejmě každé těleso odráží jiným způsobem. Navíc pozor, můžu ještě jednu zajímavost. Yes. Kdysi dávno, když proběhla první měření, tak samozřejmě byla prováděna pouze optická. A tenkrát se vědci, ti, kdo to měřili, domnívali, že Psyché je mnohem větší. Asi, že počítali nějakých 300 kilometrů, dobře, ne nějak řádově, ale minimálně, že ten průměr je o půlku větší, protože byla velmi jasná oproti jiným tělesům. No, ona totiž je potažena alobalem, jo, a jinak je jako ze dřeva. A je to prostě nějaký prank mimozemšťan. Astronom promluvil. Ano. A, dobře, takže víme, že je teda nějaká zvláštní pravděpodobně, že obsahuje hodně kovu. Ona se pohybuje mezi Marsem a Jupiterem. Ano. Takže to vlastně bude výprava, když to odstartuje a všechno bude fungovat dobře, tak jak dlouho se tam vlastně poletí? Živý přílet budeme tady vysílat z brněnské hvězdárny v srpnu roku 2029. Čili 6 let. To říkali před 6 lety, před 12, před 18 a tak dále. Čili cesta k planetce Psyché je opravdu dlouhá, ale zase byly i delší, jsou i mnohem delší planetární mise. Letí se běžně 10-12 let některým tělesům.
i více. A ona teda... Což je dost hrozný, představ si, že vlastně jako celý svůj život věnuješ nějakému jakoby výzkumu ničeho, protože to vlastně trvá dlouho, že? Než vůbec jakoby to odstartuje. Od myšlenky po start. Od myšlenky po ten start. A pak je 12 let. A během těch 12 let se třeba to ty lidi ani nemusí jako dožít, ty původní výzkumníci. Já si myslím, že jsou i horší mise. Tahle je ještě dobrá, protože tahle vlastně zase začala rozpracovávat někdy v roce 2015. Čili od té původní myšlenky k příletu. Zase, pak se roky a roky budou analyzovat data, tak je to 15 let, což je vlastně se běžně do té generace při troše štěstí vejde. Ale vezměte si třeba takový Webův kosmický teleskop. Ty jeho základy byly položeny v 80. letech. Kdo na něm začal pracovat v 80. letech a byl tehdy... A bylo mu třeba 50 nebo 60, což někdo bylo. Což jako samozřejmě byl zasloužilý kmet. Tak už dneska není. Tak, ale tohle to... Nežil chudák ani stavby to daleko. Tohle je prostě něco, co se dělá do budoucna a co je nadčasový, co hold nás přežije. Však, že my se vojážili, když to za chvilku bylo mít 50 let. Myslím si, že většina jako stavitelů už je dávno jako na pravdě boží, už tam někde kolem vojážerů krouží. Jako. Tak to asi no, tak, prostě 77 to bude. Tak když někoho jim bylo 20, tak když ten projekt začal, tak dneska už jim je prostě jako 80, 90. To většinou nedělají 20 letí mladíšci, že? To dělají muži v nejlepších letech. No, tak. Dobře. Trošku optimismu do toho vesmírného. A ženy v nejlepší. A můžeš nám teda nějak popsat teda tu sondu? Ona ta sonda je vlastně v podstatě velice jednoduchá. Je to veliká krychle, jo, a má dva rozměrné panely slunečních baterií, které opravdu jsou poměrně velké a mají tvar velkého kříže, jakoby skládají se z pěti částí, takže při startu jsou složené tím, že letí vlastně do vzdálenosti nějakých pěti astronomických jednotek, čili až za dráhu Marsu, tak tady u Země mají příkon tuším 20 kW, kdežto u Psyche budou mít jenom 2 kW, takže proto musí být 10x větší, než by stačili tady u Země. No a to je vlastně celá ta sonda. Má samozřejmě radarovou anténu parabolickou, kterou bude vysílat na Zemi. No a pak nese čtveřici přístrojů plus jednu takovou kuriozitu. Má na sobě laserový komunikační přístroj, který bude komunikovat vlastně se Zemí pomocí laserových impulzů. Je to experimentální přístroj, který má umožnit do budoucna přenášet mnohem větší objemy dat než dnes klasickými rádiovými paprsky. Uvažuje se, nebo řeší se, že to zvýšení bude nejméně o 1 až 2 řády. To znamená, že opravdu jsme schopni vytvořit od Marsu, od Jupiteru, odkudkoliv opravdu datovou dálnici. Ne stahovat, když tady občas díváme na ty přímé přenosy, na to přistání třeba na Marsu, jak to řádek pořádku nabíhá, jako když si dávno jsme ještě vytáčenými modemy se připojovali k internetu, pamětníci vědí. Ale prostě bude možné sledovat třeba to přistání v reálném čase, v plné HD, XY kvalitě. 4K. A dobře, tak to má, víme, že tam má ten laser tam jako na komunikaci, no a jaké ty čtyři přístroje má? Tak je tam kamera, samozřejmě, bez obrázku by to prostě nešlo, jo, to je jako s tím, že má hromadu filtru, ale z hlavy vám řeknu kolik, aby prostě bylo možné se dívat na svět různobarevnými sklíčky. Pak tam jsou spektrometry. Tak Instagram v podstatě. Pak jsou tam spektrometry, které mají za úkol určovat vlastně složení povrchu. Pak je tam magnetometr, který bude měřit, protože u kovového tělesa magnetometr. Aby se ta sonda nepřicustla k Psyche. A ano, třeba bude si... Přistání nebylo tvrdší, než si myslel, že to bude... Že bylo to ne, magnetická hora, tak tohle je prostě jako... Říkal jsem zkoumání kráteru, že? No. A poslední čtvrtý přístroj, až nezapomenu, já se omlouvám, poslední čtvrtý přístroj je mikrovlnný radar, který se bude dívat vlastně do interiéru, dovnitř, do nitra. Takže vlastně čtyři úplně základní přístroje, ale můžou nám přidat neskutečně zajímavé informace. A zase, pozor, jenom zajímavost. Měl jsem nachystanou otázku, jestli budou nějaké vzorky, ale tím pádem odpovězeno, že nebude. Zase je otázka, jestli na konci se o něco nepokusíme. Tam je to mise s otevřeným koncem, spíš si myslím, že ne. Ale ta sonda nejprve přiletí na oběžnou dráhu kolem Psyche vzdálenosti asi 700 km, potom to sníží na nějakých tuším 290, 180 a 85. Na každé z těchto drah zůstane vždycky tak 3, 4, 5 měsíců a bude provádět ten základní průzkum. Že z té nejvyšší dráhy mapování magnetosféry plus základní fotografie, když se bude blížit stále magnetosféra, ale už začne přidávat třeba i ten průzkum toho jádra a z té nejnižší dráhy průzkum podpovrchový a hlavně analýza povrchových vzorků. Ještě jedno, jak je ta veliká ta planetka? 220 km. A to je jaká šiška, ne? No, je téměř kulatá. Jako je to samozřejmě bramboroid, jako každá správná planetka, ale není to opravdu nějaká nudle nebo nějaký nok nebo něco takového, ale je na místní poměr naší sluneční soustavy velmi kulatá.
bude se nějak jakoby ten materiál využívat, nevím, třeba teď plácnu, jakože když je to teda celkový, že by to mohla být jako solidnější anténa třeba, že, nebo něco takového. Či bude ten povrch nějak jako nápomocný tý sondě? Vzhledem k tomu, že ten povrch je asi členitý, tak naopak možná bude spíš komplikovat, protože samozřejmě přesně, jak tady zaznělo, magnetické pole a tak dále. No a to jsou všechno neznámé, které nevíme. Ono se ještě hodně v tom světě planetek pozoruje, že ta tělesa má nějaké menší měsíce. Není tam něco takového vyloučeno? Nebo Není potvrzeno, protože když ta planetka má nějaký menší měsíc, tak je dost těžké ho najít, že často je to až překvapení, až když se dostaneme k ní. A vzhledem k té velké vzdálenosti, tak opravdu, pokud by ten měsíc měl třeba řeknu pár desítek nebo i stovek metrů, tak na tuto vzdálenost by se dost špatně pozoroval. Jo. No a jestli se zeptám, jak dlouho ta sonda tam bude létat? Zhruba teda 2 roky? Tam je rozplánované tuším na 21 měsíců. Ale to je taková ta nominální mise. Pak záleží na tom, v jakém bude technickém stavu, co se dozvíme, co najdeme na místě. A podle toho se rozhodnou vědci, jestli tu misi prodlouží a jakým způsobem. Jestli třeba půjdu ještě na nižší dráhu. Protože samozřejmě, když splníte nominální misi, ona ta sonda přece jenom stojí asi 1,2 miliardy dolarů. Jo? Takže nejdřív musíte opatrně, abyste nazbírali aspoň nějaký data. Ano. A když už se dostanete za nějakou hranici, že máte splněno, tak můžete začít trošku divočit, čili jdete třeba na nižší oběžnou dráhu, která je velmi nestabilní, ale zase to rozlišení z těch kamer nebo z těch spektroskopů bude úplně prostě jiné. Jo. A my jsme byli svědky toho, že občas ty sondy jako potom letí někam jinam ještě, tak tady se to Já myslím, že tady je to silně nepravděpodobné, jednak tenhle ten cíl je tak velký a rozsáhlý na to, aby byl celý zmapovaný. A znovu, když se budeme blížit čím dál tím víc, tak můžeme zase udělat novou mapu, ale ve vyšším rozlišení. A ono to bude trvat, čím budeme blíž u toho tělesa, tak tím delší dobu. Myslím si, že tady je to nepravděpodobné, že tady je opravdu cílem psyché. A druhá věc, psyché je natolik zajímavým tělesem, že tam bude opravdu hodně co objevovat. Tam se dozvíme věci, o kterých vůbec netušíme, že se je můžeme dozvědět. A takže hypotéza je teda, že je to něco podobného našemu zemskému jádru. Ano. A jak už jsem říkal, teď je tam spousta otázek, že část vědců tvrdí, že je to vlastně jádro, které nestačilo narůst. Druhá část vědců tvrdí, že je to zase naopak planetka, která byla očesána. Přesně, byla očesána při třeba nějakém střetu s jinou zákeřnou planetkou. Pak jsou samozřejmě názory, že to je úplně všechno jinak, že a tak dále. Což je strašně dobře, protože díky té sondě se dozvíme, jak to asi doopravdy bylo. A nebo vzniknou hromady dalších. Právě jsem chtěl říct, že zajímalo, jestli to skutečně se rozvíjíme nebo ne. Každá další odpověď vyplodí dalších 10 otázek. Hlavně to bude někdy počátkem 30. let, jako tohoto století. Jako. Takže no. To je... ono je to za pár. No, jako je, tak Jirka počítá, že už u toho nebude. Že? Jako, budu, ale nebudu si pamatovat tento rozhovor. My jsme přibližně stejné ročníky, určitě si pamatuješ takové to přežijí rok 2000 a podobně. A podívej, přežili jsme rok 2000 a už to přežili o 23 let. Klesá, jako s časem. Ne, jako je to, myslím, úžasný. A chystají se ještě nějaké další takovéhle projekty jako na výzkum planetek? Těch projektů... Jakože nejen jako úvahy, ale že jako reálně se něco jakoby staví a takhle. Třeba sonda Lucy letí teďka k Trojanům, což jsou skupinky planetek, vlastně, které jsou za Jupiterem. Jsou takové dvě uskupení. Tam má naštít asi 6 nebo 7 planetek udělat kolem nich průlet. Čína plánuje sondu, tuším na rok 2025, která má odebrat vzorky z planetek a tak dále, čili těch misí je strašně Hera, abych nezapomněl, prosím. Evropská kosmická agentura chystá misi Hera k planetce, do které loni narazila mise DART, jestli si vzpomínáš, že sledovali ten útok v živém přenosu. 1 hodinu ráno a lidi se na to dívali, to mi překvapilo. Takže tam se chystá mise Evropské kosmické agentury. To není normální, jako... No, mise Evropské kosmické agentury, která odstartuje příští rok na podzim. Jo? Takže ano, planetky jsou velice zajímavá tělesa a jejich spousta jsou pestrá. Jejich spousta, to jsem se právě chtěl zeptat, zhruba jakoby z jaké množiny vybíráme, když se přemýšlí o těch misích.
Já na tuhle otázku nedokážu odpovědět, možná astronom tuší, kolik je planetek z té množiny. Miliony jsou planetek. Miliony jsou, ale třeba ta výběrová množina je výrazně, výrazně menší prostě kvůli té dostupnosti, že? Není problém najít někde nějakou planetku? Ano, kdyby nám zhrozila vyhladit z povrchu zemského, tak pochopitelně energie v tu chvíli nehraje roli a v tu chvíli poletíme prakticky kamkoliv, ať to stojí, co to stojí, protože nám jde okejhák, že? Ale samozřejmě v tuhle chvíli řešíme často i dostupnost, nebo třeba sérii různých průletů, takový ten kosmický biliard, aby se dal letět od planetky k planetce a během té jedné mise jich navštívit co nejvíc. Mimochodem, to je vlastně možná taky zajímavé, já teď teda nevím, jestli, a to bude spíš otázka na Jirku, jak vlastně ten pás planetek vznikl, že? No to se přesně neví a říká se, že to jsou zbytky právě ze vzniku sluneční soustavy, že se tam měla sformovat planeta, ale že tomu zabránil jako Jupiter. Jo. Jo, který to vlastně rozrušil, že jim řekl, ne, nebudete se slepovat dohromady. Jo. A na druhou stranu také jsme slyšeli, myslím, že jsme o tom bavili v Sedmi kráskách, že ten Jupiter původně byl na jiném místě ve sluneční soustavě a tak. Jo. Takže já přesně nevím. Takže jsme řekli, že se prohodili, ne? Asi to není jako, že by tam byla planeta, která se rozbila, to asi ne. Ale jsou to spíš zbytky z nějaké nepovedené planety. Což by vlastně i to psyché k tomu jako a psyché by mohlo být jádro. A psyché by mohlo být jádro nepovedené planetky, ano. Na druhou stranu, že jo, je tam i ta velká planetka Ceres, že jo, která má skoro 1000 kilometrů, že jo, tam vlastně kolem taky vytáhla sonda, že jo, a krásně zmapovala. A to je taky krásně kulatá, jo. Takže tam to bylo asi složitější, ten vývoj nějaký. No a proto tam létáme, aby jsme se to dozvěděli, protože ony to jsou zdánlivě jednoduché otázky, ale opravdu na ně nejsou jednoduché odpovědi. Už to, že ty planetky jsou různého typu, zase to není prostě jenom rozsypaný materiál z jedné planetky, ale prostě to složení je různé, to znamená, že i ten jejich původ musí být různý. A jak to, že se nám ty mršky takhle nahromadily zrovna tady v tom pásu a tak dále? A ono to vlastně trošku vypovídá něco o tom, jak vzniká sluneční soustava, že jo, ty planetky, tak tam to je vlastně primitivní materiál, že to takhle jsme. No a druhá věc je, že samozřejmě, jak říkal Tomáš, tak jako může to být i zdroj nějakých jako vzácných prvků, kterých je na Zemi málo, no. Byť teda jako ta těžba průmyslová je hudba vzdálené budoucnosti, ale tak před 20 lety se říkal, že se bude běžně lítat planetkám, tak taky to byla hudba vzdálené budoucnosti. A za 20 let to zase bude hudba vzdálené budoucnosti. Ano, jednou tam začneme těžit, ale prostě není to otázka opravdu naší generace nebo generace, co přijde po nás. Ale zatím tam letají prospektoři, aby zjistili, jestli tam vůbec něco je. No, tak to ano, my tušíme, že tam něco je a víme, že je toho tam hodně, že je to strašně zajímavé, ale taková ta kosmická průmyslová těžba. Čili je to takové to známé, zdroje jsou, ale akorát se k ním dostat. Teda. Tak, asi tak. Tak a teď jako mávněme kouzelným proutkem a dostali jsme se k psyché a těžíme. Tak jako kdyby to fakt jako takhle mohlo probíhat, tak to by asi byla bomba, ne? To bylo super, kdybychom měli takový zdroj nerostných surovin. Američtí, nevím jestli vědci nebo novináři, spočítali na základě toho, co víme, hodnotu planetky Psyché. Kdyby jsme ji dokázali... Ne, než v Americe, tam už to rovnou přepočítali na dolary. Kdyby jsme ji dokázali dostat sem, někam, tady na Kraví horu třeba, jo, a postupně... To bylo 220 km na Kraví horu. To by bylo z Kraví hory až na Petřín, no, na Českou republiku, bychom to posadili, ano. Takže dospěli, a znovu opakuju, je to na základě toho, co víme, nebo spíš tušíme, možná sonda Psyché nám řekne něco úplně jiného, tak spočítali, že kdyby se takhle naplátkovala a prodala tady na Zemi, na trzích, tak má hodnotu 27 kvintilionů dolarů. Kolik má kvintilion nul? Hodně. Kvintilion? V amerických jednotkách teďka. Abych vám to zjednodušil. To je tři... no, já jsem taky chyběl ve škole na kvintiliony. Tak kolik to je? 18. 18. V češtině 30, ale vycházím z americké terminologie. 18 nul. V dolarech, prosím, bavíme se, ne v korunách. Jo? Takže je to hodně. Takže představme si hypotetickou situaci, že ji dostaneme tady na Kraví horu, tady tuhletu planetku a dokážeme se rozdělit s přáteli, nebudeme sobci, dokážeme ji prodat. V tu chvíli by každý obyvatel Jižní Moravy byl bohatší než Elon Musk, dnes nejbohatší člověk na světě. Každý váš soused, každý váš příbuzný. Dobře, nebudeme... Tak na Moravě se žije vždycky dobře, tak to by se hodilo. A už porcujeme medvědě.
medvěda. Dobře, nebudeme sobci. Představme si, že se šábneme s celou Českou republikou, budeme kamarádi a s každým obyvatelem České republiky. To znamená, že každý obyvatel téhleté země by si mohl koupit jednu letadlovou loď 3D Gerald Ford. Nevím, co bys s ní dělal, ale jako málo to nejde. Ale tam je, nebo tady, jako bychom měli satelovou lodí, to bychom si vybudovali. Bychom si vybudovali novou řeku, jo. To by bylo ten... Bychom museli přebudovat prígl předně, ten nejdřív, aby se to tam vešlo. A tak aspoň tam moje. No a zase, kdyby jsme byli ještě velkorysejší a dali jsme to do státního rozpočtu, tak by Česká republika měla vystaráno na příštích 5 milionů let. Je to prostě rozpočet České republiky na příštích 5 milionů let. Což já jsem to tady zmiňoval právě na tom festivalu Planet, jo. Jsme v Brně, tak představte si, že Česká republika by mohla mít třeba vlastní kosmodrom na Marsu, jo. Zbrojovka by mohla mít fotbalový stadion, technický muzeum v Brně by mohlo být hangár pro letadla, jo. Letiště by jsme tady mohli mít pořádný, nebo dokonce nádraží by se přesunulo a možná by zbyla i nějaká koruna na tu dálnici na Vídeň. To je hezký sen, který se a Jirka by si koupil ještě jeden dalekohled. Přátelé, samozřejmě, že z ekonomického hlediska je tohle celý nesmysl. Z jednoho prostého důvodu, ve chvíli, kdyby jsme vrhli takovýhle množství surovin na zemi, tak pochopitelně by ta cena šla neskutečně dolů. Ale tím si ten hezký ale sen pořád nebudeme kazit. Představte si opravdu to, že v kuchyni místo alobalu budeme používat zlatobal, protože to bude prostě levnější. Ano, čokoládu si budeme koupit do obchodu a budeme vybalovat ze zlatý folie, kterou pak zmačkáme a hodíme do koše. Ale by to byla ta D1, kdyby byla, to by mi stačilo. Tak. Já tam po ní nejezdím, ale stačilo by to. Rychlovlak. No, ano. No nic, tak medvěda už máme rozporcovaný. Tak teď už se jenom dostat psyché a psyché nějak vlastně dostat sem na planetu. Tak a tady, přátelé, vidíte, proč vlastně do toho vesmíru létáme. Ne jednak proto, aby jsme mohli snít, ale opravdu poznáváme zdroje, dostáváme informace. Samozřejmě tohle to jsou trošku přitažené sny za vlasy, ale je hezké občas si popustit úzdu fantazii, ale je strašně dobré dozvědět se o těch zdrojích, o těch možnostech. Ono to strašně moc vypovídá o naší historii. V podstatě i o nás, jak jste slyšeli. Že? Uzavřu to větou, že lidé, co nesní, jsou děsní. Že jo? Takže ano, nebo to se nám platí. To hoduje, když nám lidi půjčujou. Ale úplně na závěr teda dvě důležitá data. Kdy teda přistávají vzorky z Rio? 23. září. A kdy startuje? 5. října. Bude to stát za to, protože to bude start rakety Falcon Heavy, což je taková ta veliká raketa ze 3 stupňů spojených. Ano. Elona Muska, jo, ty 3 Falcony 9 vlastně, 27 motorů a bude to stát za to. A navíc ty 2 boční stupně se vlastně mají vracet zpátky na Zemi. A to ne na prám do moře, ale zpátky na pevninu, takže to bude taková ta ten epický záběr těch 2 přistávajících raket vedle sebe. 5. října, jo? Začíná velké dobrodružství za asi zajímavou planetkou. Zajímavé dobrodružství, zajímavá planetka, zajímavý start, zajímavé 7krásky. Zajímavý host, Tomáš Přibyl, děkujeme moc krát. Děkujeme tomu, bylo to super, jako vždycky. Mějte se moc hezky a zase někdy na viděnou, naslyšenou. Mějte se, dobrou noc. Ahoj.